Určitě byste nehádali, že tento nově zrekonstruovaný kulturní dům stojí v Bolešinech už 50 let. K významnému jubileu připravili místní občané oslavu. Dneska je to právě 50 let, kdy byl slavnostně otevřen v Bolešinech kulturní stánek, který měl obrovský význam pro nejen pro Bolešiny, ale i pro celý region, ovlivnil kulturní i společenský život v tomto regionu. My jsme se tady dneska sešli proto, aby jsme zavzpomínali jednak na ty, kteří ten stánek stavěli, kteří ho provozovali ty léta, svědomitě se zároveň o něj starali. Tehdy jsme byli uličníci, ušatní, vyjedení, hrál tady můj tetr, s majerem a hrátelice, majeránská hrata, jako brána, který byl vynikající muzikant. Je to o lidech, pro lidi, aby lidi se bavili a přišli k sobě spolu, zavzpomínali a pobavili se. Program dnešního odpoledne bude velice pestrý. Po zahájení zahrajou děti pohádku o zelené a červené karkulce. Potom bude beseda s hercem Pavlem Novým, zahraje koncertním vystoupením Červená sedma, která tady začínala. No a večer pro mladí bude hrát Benefit. Zároveň je připraven i večerní překvapení v podobě ohňostroje.